Vítám vás všechny dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat už 6. a závěrečné epizody z naší série Historie Shadowlands, ve které se dnes podíváme na to nejvíce tučnou lokaci a tím, jak nejspíše všichni víte, je Revendreth. Tahle lokace nejspíše zabere nejvíce času a proto já bych to jakkoliv neprodlužoval a vrnu se hned do prvního tématu, které se tady rozeberem a tím jsou duše, které proudí do Revendrethu. Tady tyhle duše jsou stejně jako do všech ostatních světů rozeslány takzvaným arbiterem a jde o především hříšné duše, jejíž úkolem je právě cestovat do Revendrethu a zde se očistit od všech svojich hříchů. Tyhle duše jsou vystavené jak mučení, tak taktéž učení a vlastně se svým vlastním Sinstonem, který je jim darován hned při příchodu do Shadowlands, se, jak bylo již zmíněno, musí očistit všech svojich hříchů. Tyhle hříchy jsou vypsané právě na tomhle zmiňovaném Sinstonu a jde vlastně o takový náhrobní kámen, na kterém je napsáno jak pravé jméno tady téhle duše, pravé jméno z toho důvodu, že při příchodu do Shadowlands dostávají vlastně nové jméno, tak taktéž všechny hříchy, které jsou v Entheri, považovány za nepřijatelné. Tohle říkám z důvodu, že některé hříchy ve skutečnosti jsou samotnými Ventery přijatelné. A nebudeme se tady rozebírat, které hříchy to jsou, které jsou přijatelné a které nejsou. Každopádně, kdybyste se náhodou chtěli dozvědět více o Sinstonech, tak se na to již natočil epizodu. A právě teď ji můžete najít v pravém horním rohu obrazovky. Každopádně, pokud náhodou tahle duše se zbaví všech svých hříchů a je si jistá, že se dokáže očistit od toho, co udělala ve svém životě, tak se musí projít takzvaným Ritual of Absolution. Tohle je rituál, kterým se musí projít úplně každá duše, ze které se někdy v budoucnu má stát Venthyr a který může dopadnout 4 různými způsoby. Prvním způsobem je, že tahle duše se opravdu očistí. Očistí se od všech svých hříchů a je poté odvedena někam pryč, aby byla učena samotnými Venthyry a později se proměnila do budoucího Venthyra. Druhou možností je, že tahle duše se nedokáže očistit od všech svých hříchů a právě naopak je tady tolik hříchů, ze kterých se neočistila, že její duše je doslova rozervána na animu. Třetí možnost, že tahle duše se neočistila od svojí prohřešku a nechce se ani dál očistit a tím pádem je vyhozena do The Maw. A nakonec zde máme poslední a čtvrtý způsob, při kterém duše se neočistí od svojich hříchů. Ale je odhaleno, že tahle duše ani neměla být v Revendrethu. A proto tohle je mimochodem ta nejvíce zásná možnost, je odeslána zpět k arbiterovi a zde má být znova přesouzena, jestli vůbec do Revendrethu patří. Tohle se stalo pouze párkrát v historii a je to velice vzácné. Každopádně, pokud se tahle duše dokáže očistit, tak se zbaví svého vlastního Sinstonu, zanechá ho někde, kde buď je v bezpečí, anebo prostě ho nechá někde u cesty, pokud není opravdu tak důležitý, a může se jakožto Venthyr přidat k takzvaný Court of the Harvester, což je vlastně taková hlavní kovenanta nebo taková hlavně kdyby frakce, která se nachází v celém Revendrethu. Tady tahle frakce společně se všemi Venthyry je vedena jedním velkým vůdcem, který se jmenuje Sire the Nathrius. A tohle je velmi velká postava, o které si nebudeme asi úplně říkat úplně všechno. Nebudeme se říkat celé její lore a vlastně ani celé tohle lore neznáme, jelikož je okolo téhle postavy spousta různých teorií. Každopádně řeknu aspoň jednu důležitou věc, kterou byste měli vědět, a tím je to, že vlastně Danathrius je hlavním vůdcem celého Revendrethu, je hlavním vůdcem jak všech Venthyrů, tak úplně všech bytostí, které se zde nachází, a společně se svým runovým mečem, který byl vytvořen s velikou pravděpodobností Runecarverem a jmenuje se Remoria, se nachází v Castle Natria, což je obří hrad, který dohlíží na celý Revendreth. Tenhle hrad, jak se dozvíme později v Shadowlands, je plný animy a tohle je vlastně důvod, proč právě vyžaduje jeho pomoc takzvaný Jailer, což je vlastně hlavní záporák, nebo očekáváme, že to bude hlavní záporák celý Shadowlands, jenž právě se samotným Sir Denathriusem uzavřel smlouvu. Tahle smlouva s velikou pravděpodobností spočívala v tom, že Jailer bude dávat cílu samotnému Denathriusovi a on mu bude dávat animu. Jelikož jak je známo o celém Revendrethu, tak tahle plán je úplně nejefektivnější v získávání animy. Tohle je dosaženo daněmi, které nejsou vůbec v žádném jiném světě a které vlastně fungují tak, že úplně každý Venthyr a každá bytost, která má v sobě nějakou animu, což úplně každá, jelikož každý, kdo je v Shadowlands, má aspoň trošku animy, tak musí část téhle animy v pravidelných intervalech dávat jak samotnému Denathriusovi, tak taktéž jeho služebníkům, kteří si to později rozdělí. Anima je proto používána jakož taková vzácná surovina, takový luxus pro ty, kteří jsou výše nad ostatními. A i přesto, že anima má samozřejmě nějaké praktické využití, tak je používána především na přivádění nových bytostí kdyby k životu. Tohle funguje na principu gargoyle a podobných vlastně kamenných bytostí, které jsou doslova nasáknuty animou a poté můžou bojovat ve jménu Revendrethu. Těmihle bytostmi jsou za prvé Stoneborn, co jsou vlastně všechny možné druhy gargoyle, za druhé Stonefiendi, co jsou vlastně takové
maličké bytosti a často slouží jakožto messengeri pro právě obyvatele Ravendrethu a nakonec takzvaní Dredgeri. Jsou velmi zajímavé bytosti, které ve skutečnosti v Shadowlands byly ještě předtím, zde vůbec byly jakýkoliv Ventherové a kteří jsou vyrobeni z bláta. Kromě toho zde máme ještě takové větší Dredgeri, kteří opět byli v téhle plání ještě předtím, než vůbec přišli Ventherové a tím jsou takzvaní Biguni. A Biguni jsou vlastně takový obrovští dredgeri, kteří dokážou dělat opravdu velké věci, dokážou táhnout velké nálože a slouží taktéž jakožto hloupí, ale velmi mocní ochránci Ravendrethu. Nyní by se však vrátil k Ventherům a podíval se na jednu velmi zajímavou vlastnost, kterou mají, a tím je jejich zranitelnost ke světlu. Světlo je pro nich velmi zraňující, vlastně světlo, které momentálně útočí na Ravendreth a které se snaží rozšířit po celém Ravendrethu, je velmi nebezpečné pro Venthery. A jakýkoliv Venther, který je déle vystaven tady tomuto světlu, někdy jakožto trest o samotného se Denathriuse, a nebo někdy omylem, prostě se dostane do téhle lokace a je spalen světlem, tak je proměněn do takzvaného Ashghula. Tohle jsou bytosti, které byly úplně připraveny o všechnu jejich vůli, připraveny o všechny jejich smysly. A jde prostě o bytosti, které se řídí svými primitivními instinkty. A i přesto, že není přímo jakože cesta, jak se může Ashghul proměnit zpátky do normálního Venthera, alespoň teda v Ravendrethu, tak existuje jedna cesta z úplně jiné pláně a tím je právě Maldraxxus, který může proměnit zpět do Ventherů. Touhle metodou je takzvaný slime, prostě speciální slime, který se nachází právě v Maldraxxusu, dokáže vyléčit tady tyhle Ashghuly a tím můžou se poté přidat zpět k Ventherům a opět nastolit svůj posmrtný život. Každopádně nyní bych se podíval právě na mapu samotného Ravendrethu a jak můžete vidět v levém spodním rohu, tak je to právě v takzvané Emberwardě, což je vlastně název té lokace, ve kterém se začíná tady tohle světlo rozšiřovat. Tohle se nachází okolo vesnice, která se jmenuje Sinfall a která byla trošičku polcena tady tímhle světlem, ale slouží taktéž jakožto úkryt pro největší kovenantu všech Ventherů, která se právě pod tady touhle vesnicí nachází a jen se skládá ze všech, kteří se postavili se Denathriusovi a taktéž je to domov pro samotného hrdinu, kterým jste vy, pokud v Shadowlands se přidáte k Ventherům a společně se pokusíte obnovit celou rovnováhu Ravendrethu. Každopádně, abyste tady tohoto docílili, tak se musíte dostat přes dva velmi důležité dungeony, které se právě v samotném Ravendrethu nachází a jmenují se Halls of Atonement a taktéž Sanguine Depths. Jako první se podíváme na Sanguine Depths, do kterého byste měli jít jako první a ve kterém je vaším úkolem osvobodit fragmenty světla, jenž máte poté použít na to, abyste uvěznili se Denathriuse v jeho mečere Moria a je to právě generál Kal, který se vás pokusí zastavit. Tohle je mocný služebník Denathriuse, který je poslán samotným Denathriusem, aby vám zabránil v tom, že osvobodíte tady tohle náru, ale bohužel se mu to nepodaří. Nakonec přiletí generál Draven, který je na straně rebelie v Ravendrethu a ten vám pomůže se odsud dostat. Vaším dalším úkolem je zaútočit na tzv. Halls of Atonement, což je velmi důležité místo, kde se právě duše dostávají přes již dříve zmiňovaný Ritual of Absolution do ranku Ventherů a tím pádem posilňují Denathriusovu armádu. Vůdcem tady tohoto dungeonu je tzv. Lord Chamberlain, se kterým se musíme vypořádat a který vlastně podle lore nahradil zrádného Accusera, což je vlastně velmi důležitá bytost, která se přidala k ventherské rebelii a která původně sloužila na straně Denathriuse. Jsme to tedy opět my, kteří se vydáme do Halls of Atonement, zabijeme zde úplně všechny bose, zničíme tady Sinstone Amalgaci, která se jmenuje Helkias, zabijeme tady Akelona, což je vlastně taková gargoyla, porazíme High Adjudicatora Aleze a nakonec se dostaneme k samotnému Lordu Chamberlainovi, kterého nakonec zabijeme. Každopádně, když jsou všichni tihle důležití služebníci mrtví, tak máme zaútočit právě na samotný Castle Natria. A tohle je finální útok, který vede samotná Ventherská rebelie společně s generálem Dravenem, Accuserem a ještě dalšími všemi důležitými postavami, které se všechny podílí na tady tamhle útoku a naším úkolem je porazit a uvěznit samotného Denathriuse v jeho meči Remori. Každopádně, jak se ukáže, tak Sir Denathrius na nás již čeká. Look, Remonia. These daring mortals have persevered through every obstacle put before them. It seems we have little choice left but to surrender. I have a better idea, Master. Let me carve them up instead. Now there's a thought. Naštěstí hrdinové jsou dostatečně silní, aby porazili samotného Sir Denathriuse a právě tady v tomhle cinematiku, který tady můžete vidět, ho uvězníme v jeho meči. You were ever fond of saying that the Venthyr do not destroy. We educate. It is time you were reminded of Ravendreth's noble purpose. Shall we begin? You cannot bind me here. I am eternal!
Remember this lesson. Nyní je však Revendreth osvobozen a je zde velká možnost, že se Denatrius se později kdyby zpamatuje a později se vrátí jakožto právoplatný vládce celého Revendrethu a Jill Rinnie je ochuzen o velmi důležitého spojence. I když jak nám řekl samotném cinematiku, tak mu na něm opravdu tak moc nezáleželo. Každopádně tímhle končí příběh Revendrethu, když vlastně rebélie zvítězila nad Ser Denatriusem, všichni ostatní, kteří ještě sloužili Denatriusovi a nebyli zabiti, se přidali k téhle rebélii a Revendreth nadále bude sloužit jakožto místo, kde se mají očišťovat všechny duše a kde mají tyhle duše dosáhnout svého posmrtného života. Bohužel tohle bylo všechno, co si můžeme říct o tady téhle lokaci. Já doufám, že jsem zmínil úplně všechno. Mohl jsem ještě zde zmínit wildlife, nebo co se vlastně nachází v přírodě, ale tady opravdu není moc bytostí, které bych mohl jakkoliv popsat a které nejsou konstrukty samotných Ventherů. A tím pádem já si myslím, že už to nemusíme jakkoliv prodlužovat. Myslím, že tahle epizoda dobře vysvětlila, jak vlastně funguje Revendreth. A já sám za sebe doufám, že se vám celá tahle série, ve které jsme si popsali úplně každou lokaci v Shadowlands, líbila. Tohle by bylo všechno. Já jsem moc rád za všechny, co se podívali jak na tuhle epizodu, tak taktéž s celou sérií. A myslím, že se můžeme bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.